Ahoj. Tom minulý týden ve čtvrtek ve svém videu na konci řekl, že příště ho v tom křesle, v kanceláři vystřídá někdo s dalším tématem. A dnešní téma pro tohle video je naslouchání Bohu a poznávání Boha uprostřed jeho stvoření. No a uznejte sami, že sedět v pohodlném, teplém křesle to prostě nešlo. Jak jsem už naznačil, téma celé téhle nové série je chození s Bohem a o tom, jak budovat svůj vztah s Bohem nebo rozvíjet svůj vztah s Bohem. To, že jsme různí a byli jsme stvořeni jako originály, s tím se pojí to, že náš vztah s Bohem může vypadat různě. Neexistuje na to žádná jedna univerzální šablona, která by byla platná pro každého. A myslím si, že právě proto je potřeba hledat, nebo je to důležité hledat i v tom vztahu s Bohem něco, co je mi blízké. Nějaký ten svůj způsob, který je prostě ten můj. A zároveň se nechat obohacovat i těmi ostatními. Chci zmínit jednu konkrétní postavu z Bible, o které ale v Biblii není mnoho napsáno. Je tam opravdu jenom několik málo zmínek. A jedna věc, která je napsána o Henochovi, stojí za pozornost. Je tam napsáno, že Henoch chodil s Bohem. Není tam napsáno nic víc a nic míň. Není tam žádný seznam věcí, které Henoch dělal. Nejsou tam žádné instrukce, jak má správné chození s Bohem vypadat. A možná to bylo napsané schválně, proto, abychom my sami, každý sám za sebe, hledali ten svůj jedinečný a originální způsob svého vztahu s Bohem. Chození s Bohem nebo vztah je taky o poznávání. A myslím si, že když jsme uprostřed jeho stvoření, uprostřed přírody, je to jedno z nejlepších míst, kde k nám Bůh může mluvit a kde ho můžeme poznávat. Když se podíváme na nějaký keramický hrnek nebo na nějakou krásnou dřevěnou řezbu, tak v těchto dílech můžeme vidět otisk jejich tvůrce. A hodně podobné je to i s přírodou a s Bohem. Když se díváme na to všechno, co on stvořil, na skály, řeky, prostě tu přírodu kolem, můžeme v ní vidět otisk jejího stvořitele. A co poznáváme o Bohu v jeho stvoření? Myslím si, že zaprvé je to určitě boží velikost. Když se podíváme na všechny ty vysoké hory, na ty prudké řeky v hlubokých kaňonech, když se podíváme na hvězdné nebe, které je nad námi, tak musíme vidět boží majestát. Musíme vidět, že máme Boha, který je nekonečný. Musíme vidět Boha, který nás přesahuje, protože dokázal něco tak velkého a obrovského stvořit. V božím stvoření vidíme taky boží rozmanitost. Bůh dokáže udělat a dělá mnoho věcí najednou. Už jenom když se podíváme do jednoho lesa, v jednom lese můžeme najít tolik rostlin a živočichů a všeho živého, že by nám ani náš celý život nestačil, abychom to dokonale a podrobně prozkoumali. Bůh má obrovský a neskutečný smysl pro krásu. Ty kompozice, které poskládal, ty miliony odstínů barev, které vytvořil, ty tvary skal, rostlin a ta neskutečná zvířata, která můžeme vidět, tak ukazují na to, že Bůh je nesmírně moc kreativní. Bůh se nespokojí jenom s jedním řešením nebo s jednou šablonou. A možná poslední věc, kterou chci říct, tak je, že ve stvoření vidíme taky boží hojnost. Dokážeme někdo spočítat, kolik je na nebi hvězd? Dokážeme spočítat, kolik zrnek písku je na písečné pláži nebo na poušti? Bůh není žádný troškař. Bůh nám taky dává svoji lásku a svoji milost bez omezení. Ze svojí plnosti nás obdarovává a jeho láska a milost k nám je nevyčerpatelná.
Ježíš často učil lidi božím pravdám v přírodě venku. A často pro ilustrování božích pravd používal podobenství a spousta z nich byly příklady z přírody, z toho, co šlo vidět kolem. A já bych vám chtěl takové malé podobenství taky ukázat. Mám tady takovouhle malou suchou větvičku. Tahle větvička představuje život člověka. A můžete vidět, že ta větvička je odtržená od kmene, na kterém rostla. A dřív nebo později se stalo, že z ní zelené jehličí úplně opadalo. Máme tady taky druhou větvičku, která je, vidíte ten rozdíl, tato větvička je zelená, roste na ní živé, krásné jehličí. Rozdíl mezi těmahle dvěma větvičkama je ten, že jedna je napojená sice na malý, ale přece jenom na kmen, a ta suchá větvička je od toho kmene odtržena. A úplně přesně tak je to i v našem životě. Pokud jsme napojeni na kmen, který nám dává život, tak budeme jako tahle živá zelená větvička. Pokud budeme napojeni na Boha, tak v nás bude proudit život. Pokud napojeni na Boha nebudeme, tak možná chvilku vydržíme ještě zelení. To jehličí neopadá hned, ale dřív nebo později zůstaneme takovouhle suchou, no podobně takovéhle suché malé větvičce. Schválně dávám takovou otázku. Nakolik podobenství, která jsou ukázána na různých příkladech z přírody, si vzpomenete? Nevím jak vy, ale já mám moc rád, když můžu být sám někde v přírodě, třeba podobně jako teď, když se můžu dívat do krajiny, můžu si jen tak sedět, můžu přemýšlet, můžu se modlit a chválit Boha a můžu mu třeba naslouchat. Miluju ty chvíle, když jsme třeba na táboře s dětma, celý tábor po rušné dni utichne a na tu louku se snese takový klid a pokoj a je třeba jasné nebe a můžu se na to nebe dívat. Nedávno jsme třeba byli s rodinou na kopci večer, bylo to v období, kdy padaly perseidy a my jsme si vytáhli deku a lehli jsme si a jenom tak jsme pozorovali ty padající hvězdy a celé to krásné nebe. A když takhle třeba pozoruju tu večerní oblohu plnou hvězd, tak mám někdy takový zvláštní pocit. Takový pocit, že ležím pod klembou. Že jsem skoro, jako kdybych byl v chrámu. A já věřím tomu, že Bůh je živý a že my můžeme Boha slyšet. Ale myslím si, že k tomu potřebujeme dvě věci. První věc je udělat si čas a druhá věc vypnout. Někdy jsme tak zahlceni různýma povinnostma, různou prací, že nám na takový ten obyčejný čas s Bohem, na to chození s ním a trávení času s ním, toho času moc nezbývá. Druhá věc je, že často jsme zahlceni různými zvuky, které jsou kolem nás, hudbou a auty a ruchem obchodů a televizí a podobně, kdy taky přesto je těžké Boha slyšet. A ze své vlastní zkušenosti vím, že není mnoho lepších míst pro to stišení, pro naslouchání Bohu, než je právě příroda. Příroda ukazuje na svého tvůrce a my uctíváme stvořitele a ne stvoření. Ježíš sám pobýval často o samotě venku, ale z té samoty se vracel zpět, aby mohl sloužit lidem. Miluj a uctívej Boha tím způsobem, který je ti blízký, ale nezavrhuj ostatní a uč se od nich.